Krásný den, milí diváci. Jak uzdravit sebe a svůj život? To se vám v dnešním rozhovoru pokusíme trošku přiblížit. A s kým jiným než s Alešem Horákem a Martinou Hrbkovou. Vítejte, Aleši a Marťo. Dobrý den. Zdravíme vás i diváky. Já jsem brouzila na vašem úžasném webu www.uzdravsebe.cz a musím říct, že s námi nejen rezonoval a ladil, ale že se nám moc líbilo, jak to máte nastavené. Chtěli byste na úvod divákům se jako v kostce představit, co vlastně děláte, jak jste se k sobě dostali, jak jste vlastně k tomuhle se dostali?